Vážené dámy, vážení pánové, jmenuji se Miroslav Hošek. Rád bych vás pozval na prohlídku bytu 3+KK v Makovského ulici v Pražských Řepích. Mimo několika technických zajímavostí, o kterých se dočtete v textu, bych vás rád upozornil na tento pahorek, na kterém se v zimě fakt perfektně sáňkuje. Nicméně, pojďme se společně podívat na vlastní byt. Pokud byste se chtěli přijít na byt podívat, anebo měli libovolný dotaz, neváhejte mne kontaktovat.